Koalice Spolu jde do těchto voleb s cílem převzít odpovědnost za další vývoj v naší zemi. A pokud dostaneme důvěru našich spoluobčanů, pak bychom se chtěli v nové vládě soustředit na 5 priorit, které vám nyní krátce představím. Priorita první. Spolu zastavíme hrozivé zadlužování České republiky, a to bez zvyšování daní. Ještě pořád stačí, když stát přestane vyhazovat naše peníze z okna. Máme totiž poslední šanci nenechat našim dětem a našim vnukům dluhy. Za 4 roky by už ale bylo pozdě. My jsme již před mnoha měsíci zveřejnili náš detailní program. Kdo jste ho četli, tak víte, jak toho chceme dosáhnout. Jsme připraveni okamžitě uspořit minimálně 100 miliard korun běžných výdajů státu, aniž by se to dotklo občanů. Významná část těchto úspor ale půjde na úkor velkých firm, které přijdou o nesmyslné dotace, třeba takové ty na údajně inovativní linky na toustový chleba. Zároveň ale zavedeme přísná rozpočtová pravidla, která do budoucna zabrání neodpovědným politikům, aby zvedali výdaje státu populisticky, bez ohledu na naše rezervy, možnosti a hospodářskou situaci. A také chceme chránit všechny aktivní lidi před plíživě se zvyšujícími daněmi. Zavedeme proto pravidlo daňové brzdy, která stanoví strop daňového břemene. A nad jeho úroveň bude zvyšování daní vyloučené. Spolu zdigitalizujeme ve státní správě všechno, co půjde, a i díky tomu zatočíme s byrokracií a naučíme český stát opět sloužit vám, jeho občanům. Všichni tím ušetříme spoustu peněz, ušetříme spoustu času. Není přece žádný důvod, aby mezi úřady běhal občan, když tam mohou běhat data. Není důvod, abychom neustále dokola vyplňovali úřadům údaje, které už dávno mají. Není důvod, aby podnikatelé a živnostníci byli sluhy byrokratů, kteří je dnes a denně šikanují s novými a novými příkazy a zákazy. Není důvod, abychom se velice rychle nedokázali zbavit minimálně 13% úřednických míst, jejichž počet v posledních letech neuvěřitelně narostl. Ale to není všechno. Spolu chceme v příští vládě skoncovat i s tou neuvěřitelnou bažinou nejrůznějších předpisů a povinností, v nich se už dnes nikdo nevyzná, ale každý druhý se v nich utopí. Proto zavedeme pravidlo, že každá nová povinnost bude automaticky znamenat zrušení dvou stávajících. Každý zákon se navíc bude muset po 5 letech buď to opravit, nebo úplně zrušit. A já jsem si jist, že těmito kroky se velice rychle dostaneme k tomu, aby minimálně 1/5 těch takzvaně nezbytných povinností v následujících letech jednoduše zmizela. Koalice Spolu si je vědoma toho, že politici si svoje funkce mají a musí tvrdě odpracovat. Na našem programu pracovali stovky odborníků, tisíce hodin. Víme, co je třeba udělat, máme skvěle připravený tým, jsme připraveni převzít odpovědnost naší zemi a splnit to, co jsme slíbili.